Soubor funguje od roku 1989, vydali dvě CDčka, dokonce natočili i video, ale co mě teda zaujalo ze všeho nejvíc, takže 24. dubna v roce 2005 zorganizovali rekord zapsaný do knihy rekordů v Pelhřimově, nejpočetnější sbor krojovaných zpěváků. A já jsem vám slíbila, že já si vás tady trošku jako vyspovídám a že vás trošku potrápím. Mě by strašně zajímalo, kolik vás tam bylo, protože vy jste uvedli, že teď vás funguje asi 14. 270, něco víc. 270? Myslím, že tak nějak. 270 krojovaných lidí. Zpěváků. Zpěváků. Uh-huh. A kolik jste toho u toho vypili? Krát dva. Tak to je krásné. Ale já v tom případě ještě... V tom případě ještě přiznám, protože tento rekord překonali na Horňácku, ale co jsme u nás udělali v Dubňanech, tak jsme v roce 2008 udělali největší cymbalovou muziku na světě a ta ještě zatím nás nikdo nepřekonal, bylo nás tam málo, bylo jenom 107 muzikantů, ale jedna byla těhotná, takže nevíme, jestli se počítalo 107 nebo 108. Tak to je krásné, to jste mi neposlali, to jsem nevěděla. Každopádně celkově ten váš text byl takový jako zajímavý k zamyšlení, protože Dubňany, jo, to leží někde asi na půli cesty mezi Kyjovem a Hodonínem, řekněme, krásná jižní Morava. A když jsem si tak obcházela svoje známé a říkala, tyjo, jaký je asi hlavní zdroj obživy tamnějších obyvatel? Každý říkal, no tak jasně, že vinař. No. Ono to tak jako úplně není, protože já vím, že vy se věrně hlásíte k odkazu toho, že na Kyjovsku se převážně těžilo uhlí v minulosti. No jo, ale pak nastává ta otázka, co bylo dřív, vinař anebo horník? Jestli ti lidi hledali to uhlí a už tam měli jako profárané leda, co řekli, tyjo, co s tím prostorem, tady nic není, uděláme tam vinný sklípek, anebo dělali ten vinný sklípek a našli uhlí? Jakože zamýšlela jsem se nad tím, nevím. Jo, jakože záleží. Je to ta jižní Morava, já bych sázela nad... Vinaři byli první, že? Já jsem si to myslela. Jako, sedí to, no. Každopádně se k tomu... Hornické uniformy, výborně. Já myslím, že bychom se to stejně dozvěděli, protože vím, že se k těm odkazům hlásíte věrně a že o tom máte nějaké pásma. Každopádně dneska to teda jako bude o těch zvířátkách. A ještě teda pak mám na vás nachystanou jednu takovou věc, ale to jste říkal, že mezi těmi vstupy si necháme, že? Dobře, takže teď mužáci z Dubňan. Jedu, hlavci, jedu. Jedu, chlapci, jedu.
snažíme se něco o těch zvířátkách. Ale aby tu diváci neseděli jenom tak zbůh darma, tak prosím vás, zatím u nás počítajte, kolik tam máme zvířat, a aby jsme byli genderově vyrovnaní, tak kůň a kobyla jsou to dvě zvířata, jo? Takže kdo se potom na konci přihlásí, získává CDčko. Počítá se kůň v každé písnice, jo? Ne. To nedáte. Brně na Štýberku stojí vraný kůň. Brně na Štýberku stojí vraný kůň. A na ten koníčku můj starý tatíčku celý na ty základní zvířata, které máme nejradši včíl, což je kočka a pes. Takže já si dovolím řez takový krátký vtibotem, jak dojde ten pán do obchodu a říká, že by chtěl žrádlo pro psa. A ten prodavač mu říká, no moment, moment. Podle nového nařízení Evropské unie musíte prokázat, že máte psa. On říká, vítáne telefon, káže fotku. Ne, ne, to neplatí, musíte dovést. Tože on toho psa dovede, dostane žrádlo pro psa. Dojde druhý den a říká, já bych chtěl žrádlo pro kočku. No dokažte mě tu kočku.
však tady fotka. Ne, tož dojde, bůhne z tu kočku o stůl. Máte tady. Tož mu dá to žrádlo. Třetí den dojde, donese takovou krabicu 30x30 v ten dírku. A říká prodavačovi, no strčte tam prst. Se zarazí, strčí tam prst, vytáhne ho, hledí na tom, říká, olizníte to, čuchnite. Ježiš, to je hovno. No vidíte, já jsem si došel pro toaletní papír. My jsme tady dva, kamarád a já. Kdo by nás chtěl rozkazovat, hospody nás vyjazovat, na to jsme tu dva, kamarád a já. No počkejte, vy volové, vy nevíte, že šéf říká, že máme zpívat o zvířatech? No ale už jsou tam volové. Tak tu moju. Zahrajte mě tu svatou kořicku. Na potoce kačený mají zoba zlačený hubu na dudu. Hubu na dudu. V jednej dějice netopí a já zase i za ňadra, pošťaj milá holu výšku, já ti pošťám havrana. Ej, bežala ovečka, ej, hore do kopečka, ej, já baránek za ňu, ej, vyskočil si na ňu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, něco nám tu pochybělo a on to byl medvěd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na Slovensko nejezdíte, sežere vás medvěd.